Našli jste ty ninji? Ne, pane. Pane bože, co si neudělám sám? To nemám. Vy jste neschopný. Elementární peč. Ona. Ninja Go! To není nejlepší nápad poslat na ninju technologie robota Lorde Rasy. Adame, ty jsi našel úkryt. Super, tak se tam hned vydáme. To je krev, to, co máš na obličeji. O čem to mluvíš? Jaký klon bych chtěl mít? Zákonů jeskyni. Ten, který nechce být nalezen. Už jsem vás očekával.